Jaro, už je zase tady. Jedno ze čtyř ročních období. Je to vlastně takový malý léto. Nevyvinutý malý léto. Tak jak to vlastně vzniklo, to slovo? Že by ho vymyslel Jaromír? Nebo by to mohlo znamenat já rozkvétám, nebo já rozlobená, protože všude lítá pyl a na ten jsem alergická. Všechno kvete, všude samý barvičky, sluníčko. Jo, je to hezký. Možná ho mám úplně nejradši ze všech období. Ani nevím, co by se mi na něm nelíbilo. Sluníčko vylézá a všechno tak nějak vylézá. Nevím, jaro nebo léto. Rozdíl jenom v tom teple a v tom, že to léto už je takový silnější, takový, jako by už toho mělo víc za sebou. To jaro je ještě takový malý děťátko a to právě se začíná vyrůstat a všechno tak nějak objevuje, všechno, co nám ta příroda nabízí. A lidi začínají vycházet na procházky, to je to vlastně strašně velký zlom. Jarní únava. Jarní cibulka, jarní procházka, jarní louka, jarní láska. Láska hodně květa na jaře, stejně jako ty kytičky, no. No a taky se dělá jarní úklid. Proč? No, já si myslím, že na jaře má člověk chuť jako začít odznova, nebo tak nějak. Asi začít od znova. To je ten důvod, si myslím. Poklidit si v tom svém domě a taky ve své hlavě. Tak proto asi se dělá jarní úklid. Taky jsou dny delší. To si myslím, že je určitě lepší. Protože když jsou delší dny, tak se toho víc stihne. Takže je víc zážitků za ten den a to přináší hezký vzpomínky a někde jsem taky, myslím, jedla jarní závitky, už nevím, kde to bylo. To se asi nějak zavine všechno dohromady a no, pak vznikne ten závitek. Nevím, proč se mu říká jarní, když na jaře se přece všechno rozvine, než aby se to zavinulo. Tak nevím. Já bych to pojmenovala jarní rozvitek. To by mělo lepší smysl. No, znám Jaroslava. Znám jednoho. Nepřijde mi, že by to jaro nějak slavil. Myslím, že ho neslaví vůbec. Tak proč se jmenuje Jaroslav? Bych mu dala teda nějaký jiný jméno. Třeba Tomáš, nebo takový nějaký normální. Nevím, proč má se jmenovat Jaroslav, když neslaví jaro. A Jarmila to taky není milá jenom na jaře. Znám ji už dlouho a myslím, že je milá i v zimě, i na podzim. To nechápu. No jo, jarní únava, to na mě někdy leze. Nevím, jak se tomu bránit, ale... Ale je to příjemný občas si pospat a tak nějak zapomenout na všechno. A ta jarní cibulka nebo tak, to je příjemnější. To asi jo, než ta jarní únava. Úvaha. Jarní úvaha. To je taky takový příjemný. Je příjemný se takhle na jaře zamyslet a kolem sebe mít všechno takový rozkvetlý a pak vlastně rozkvítají ty myšlenky. Když je kolem všechno rozkvetlý, tak to pak jde sama.
Jo, tak asi jsem na to přišla. Jaro, já rozkvétám, já rostu, rozjímám, já rozcházím zimu, rozplývám se. Já rozhodně jaro ráda mám. I toho jarně.